Já jsem Počmárená Puclařka a vítám vás u dalšího skládacího videa. Kateřinku, vypneme větrák na chvíli. Teď umřu, ale kvůli vám to těch 5 minut, než vám tady něco povykládám, asi jako zvládnu. Takže dneska budeme skládat pucle od společnosti Falcon. Je to teda Falcon Deluxe z jejich edice Nostalgia Collection. A tohle se jmenuje A Trip to the Movies, neboli Výlet do kina. Což je vtipný, protože my dneska půjdeme do kina. Ale to kino nebude vypadat takhle. Takže to pucle vypadá takhle. Já se na tenhle obrázek neskutečně těším, protože si myslím, že bude fakt jednoduchý, že to bude rychle, že to bude krásně. Doufám teda, abych to zase jako nezakřikla, ale myslím si, že tady na tom snad jako není nic, co by mě mělo nějak jako děsit. A říkám si, jestli se mi vůbec chce tohle pucle třídit, nebo jestli prostě vyklopím všechny kousky, začnu je otáčet a tak, jak uvidím prostě věci, co jdou k sobě, tak začnu skládat. A zkusíme to takhle nějak jako míň organizovaně, víc organicky poskládat. Protože já většinou začínám prostě klasicky tím, že si vezmu všechny dílky, všechny si je rozstřídím a začnu většinou okrajem, že jo, a potom teprve jako ty vnitřní ty. Ale přijde mi, že zrovna u takovýhleho pucle by to nemuselo být úplně nezbytně nutný a že by mohla být mnohem větší zábava pro nás, pro všechny, kdybych to neudělala. Jedna věc je, že když to budu dělat takhle, tak asi tady nebudu moc mít svoji podložku, protože tím pádem budu potřebovat tu plochu toho stolu, abych tam měla ty dílky rozházený. Na druhou stranu pro vás bude možná lepší pohled, když ta podložka nebude a nebudete to mít pod úhlem. Takže to vlastně bude výhra pro všechny. Takže se podíváme, jak to vůbec teda vevnitř vypadá. Jestli se mi povede tu krabici otevřít, tam je hodně velký podtlak. Tak, dobrý. Takže krabici si dáme nahoru. A uvnitř je teda klasický nezavídatelný pytlík, prostě. Máme teda spodek krabice, kde jenom píšou Falcon Deluxe. Ale ne. OK. Témata jejich puclí jsou přírodní různý scenérie, vtipný, zvířecí, přeprava, domečky, Vánoce a nostalgia. Nostalgie. Takže já mám teda zrovna tohle z nostalgie, ale tady jsou potom ukázky nějakých jejich dalších puclí v různých velikostech, který mají k dispozici a co by mě zajímalo. Tohle teda asi bude cottages, jakože domečky, ačkoliv je to vnitřek domů. A to vypadá moc hezky, to bych si někdy možná mohla koupit. No nic, nebudeme vybírat další pucle, když jsme tohle ještě ani nesložili, že jo. Protože třeba se mi ta kvalita nebude líbit, ale vypadá to na první pohled, že by to mohlo být OK. Takže já rozervu ten pytel. Zalovím tady. Tohle je zase jedno z těch puclí, kde jsou jenom tyhle ty dílky. Kam jdeš? Tyhle ty dílky, jo, ten klasický tvar. Teď mám zase jeden, ne, dobrý, chytla jsem ho. To bude zajímavý, protože já mám tyhle ty pucle překvapivě fakt ráda. Ne, nejsou. Ne, je tady i takovejhle, ale vypadá to, že hodně velký procento teda budou tyhle ty, protože to první, co jsem jakoby zalovila, tak máme jeden klasický, druhý klasický, třetí klasický, čtvrtý klasický, pátý klasický, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, pak tady máme nějaký dva okraje, dvanáctý a pak máme jeden tenhle se třema vnějšíma, jeden se třema vnitřníma
a další se třeba mějšíma. Jo, takže to procento těch klasických tvarů vypadá, že je opravdu jako hodně veliký, protože obvykle, když jako náhodně zalovíte v pucleti, tak rozhodně nemáte takovýhle množství těch běžných tvarů. Takže uvidíme, jak se to bude skládat. Nicméně já už to tady mám všechno připravený, takže jenom zapnu nahoře kameru, ať vidíte, co dělám, a jdeme na to. Tohle je tak naprosto boží pucle. A jsem asi zhruba v půlce. Za prvý ten obrázek mě neskutečně baví. Jde to fakt strašně snadno, prostě kouknu po těch dílkách a vidím, co kam půjde a tak. Takže mám tady akorát vlastně daný stranou okraje, který stavím tak, jak se vlastně k těm částem dostávám. Ale jinak prostě stavím to, co na mě zrovna vyskočí, a snažím se tak nějak jako jet od zhora dolů, aby mi to dávalo smysl, jak potom budu posouvat ty dílky stranou. Ale tohle je úžasný. Ty dílky, oni nevypadají, ale asi jo, nevypadají nějak jako extra tlustý, ale jsou asi o trošku tlustší než normálně, ale hlavně to pucle je strašně těsně prostě nařezaný. Takže jo, jakože se nemusím ani bát, že by se něco stalo. Když dám kousek na špatný místo, tak je dost problém ho odsud vyndat. Takže se trošku bojím, jak ho budu potom zase rozkládat, protože já svoje pucle zase že jako rozebírám, že jo. Ale je tak strašně uspokojivý tam prostě zasunout ten dílek a úplně cítíte, jak tam prostě zajíš. To miluju, miluju, a tohle z toho pucle toho má plno, protože
a je velice, velice jako hodně těsnej ten, jak to do sebe zapadá. Takže já si to naprosto užívám a měla jsem teď docela problém zastavit, abych vám aspoň něco trošku k tomu řekla. A ano, je tam opravdu hodně velký procento těch klasických dílků. Takže není to jenom z nich, jako některé jiné firmy bývají, ale je to jako fakt hodně, hodně, hodně velký procento jenom těchhle z těch. Takže tak, zatím já jsem naprosto spokojená a šťastná a prostě tohle si fakt vyloženě užívám. Takže já jdu vesele pokračovat. Teďkon si teda budu muset přesunout všechny ty dílky na stranu, abych to pusle mohla posunout vejš, abych v něm mohla pokračovat, protože už jsem docela jako na kraji stolu. Ale jdu pokračovat, nemůžu se dočkat, až prostě budu moct. Už prostě tady sleduju další kousky, který vím, kam půjdou. OK, dobře, já jdu na to. Je to hotovo. A tohle z toho pucle bylo boží. Mě to tak strašně bavilo. Měla jsem ho hotový za hodinu a půl, což obvykle jako není úplně moje rychlost. To už je skoro rychlost na speed puzzling, ale je mi jasný, že takhle jednoduchý obrázek by opravdičtí lidi, kteří dělají speed puzzling, měli za 20 minut. Takže to pro mě opravdu není. A já jsem se teda ani nějak nesnažila o nějakou rychlost. Já jsem prostě skládala tak, jak mi to šlo a nakonec ten záznam má hodinu a půl. A tohle to fakt jako pecka. Jediný, co teďkon bylo trošičku otravný, byl ten spodek, kde jsou vlastně jenom ta silnice a ten chodník. Jo, což jsou prostě všechno potom takový stejný pošklivý, smutný barvy, ale vzhledem k tomu, že tam bylo jenom pár kousků tohohle z toho, tak to samozřejmě nebyl vůbec problém. Jinak tady nebylo nic, na čem bych se mohla zaseknout. Opravdu prostě strašně dobře zvolený obrázek a já jsem koukala, že vlastně tohle z toho je od malíře asi, Kevina Walshe. A oni tady mají vlastně, že to je Kevin Walsh Nostalgia Collection. Takže hádám, že ty jako nostalgický budou asi všechny od něj, nevím, nebo jestli má on svoji řadu Nostalgia Collection a pak další malíř má svoji řadu. To jsem ještě neskoumala. Nicméně tohle je tak úžasně kvalitní pucle, že rozhodně si budu chtít nakoupit další, protože tohle skládat bylo tak strašně uspokojivý, prostě ty kousky do sebe zapadají nádherně, drží strašně pevně. Teď se trošku bojím toho rozkládání, abych mu neublížila,
Protože zase, co si budeme povídat, když to pucle nedrží moc dobře pohromadě, tak se pak nádherně rozebírá. Na druhou stranu tohle si myslím, že když bych vážně jako chtěla si pověsit někam na zeď, jako asi byste ho museli slepit, protože z dlouhodobého hlediska by to bylo lepší, ale tím, že s ním můžete hodně dobře manipulovat bez lepidla, tak mi to prostě úplně evokuje, jak kdybych ho jenom vrazila někam, nevím, do takového toho rámu, co se chytne za horní řadu a prostě ho pověsila, že by jako drželo. Nedoporučuju to, neberte ode mě tyhle jako věci jako radu, ale fakt jako tohle bylo boží. Takže po Falconovi, Falcon Deluxe, se rozhodně podívám v budoucnu a opravdu si od nich nakoupím další puclata, protože tohle fakt jako... Ono se to strašně špatně popisuje, že jo? Protože jste to nezažili, ale myslím si, že možná i na tom záznamu bude trošku vidět, když on to bude hodně zrychlený, že prostě fakt jako občas jsem tam ten kousek musela fakt jako domáčknout, aby tam zapad, protože prostě to bylo tak natěsno a to mě strašně se jako líbí. Takže opravdu jako moc povedený pucle, jak už jsem říkala, prostě fakt jako drží pohromadě, není vůbec problém ho takhle zvednout, takže když bych ho skládala prostě někde po kouskách mimo třeba ten rámeček a pak to tam chtěla přesunout, tak by to u tohohle z toho rozhodně nebyl ani trošičku problém. Dalo by se to udělat velice, velice jednoduše, aniž byste museli něco znova prostě přeskládávat nebo tak. Co se nějakého odlesku týče, tak tohle je hodně matný pucle. Zkusíme schválně, když si tady dám lampičku. No, tak samozřejmě, jakoby ty části, co jsou přímo ode mě, prostě pod tou lampou, tak se trošku lesknou, ale když mám normálně denní světlo, tak to není ani trošku problém, opravdu je to hodně matný, hodně dobře prostě udělaný. Ten obrázek je krásně ostrej, i když je to samozřejmě malba, takže to nebude jako fotka prostě ostrý, tak fakt jako... velice dobrá kvalita toho tisku. A jediný co, tak jsem tam měla pár sekcí, kde jsem měla třeba 5-6 kousků už jako dohromady přímo z toho pytlíku z té továrny. Já jsem je tentokrát nějak jako nerozebírala, ale normálně bych je prostě rozdělila a poskládala si to celý znova od začátku. Ale to tady, to nebyl takový problém, třeba clementony to mám mnohem víc, kde prostě každý dva kousky prostě rozdělujete, protože prostě drží pohromadě. Tohle to, ten problém neměl zdaleka v takový míře. Jak říkám, ty dílky jsou teda hlavně ten základní tvar, už si vlastně můžeme tady ukázat, jak to vypadá složení. A víte, o čem mluvím. Takže složený pucle teda vypadá takhle, klasika, ta velikost prostě není nic jako nezvyklýho. A když se zaměříte na ty tvary těch dílků, jo, tak prostě tyhle všechny jsou prostě základní tvar, tyhle jsou základní tvar, jo, a pak občas je do toho daný nějaký jiný. Což zrovna u tohohle z toho obrázku je úplně v pohodě, protože to není nějak těžký. Když by měli nějaký těžší obrázek a vy jste to potom potřebovali rozdělit podle tvaru dílků, tak by vám to moc asi nepomohlo, protože byste měli většinu stejně furt ten jeden tvar. Což potom ve výsledku může být trošku třeba pro někoho nevýhoda. A jinak, co se prachu týče, tak jako pytlík je prakticky bez prachu, nemám na stole vůbec žádný nepořádek, což taky rohodně cením. Takže tohle je to opravdu úžasná společnost, kterou můžu vřele doporučit. Tak jo, takže to už bude ode mě dneska všechno. Mějte se krásně. Ahoj.